Dva dny před Štědrým dnem roku 2004 se naposledy rozlehl halami autobusových a vlakových nádraží veselý pokřik mladíků civil. Toho dne skončila služba posledním vojákům základní vojenské služby. Uzavřela se tak téměř 150letá historie základní vojenské služby v českých zemích. Víc nám o tom řekne historik Jaroslav Láník. Branná povinnost je jedna z nejširších povinností občanů. Do roku 2004 se prakticky stavovala na veškeré mužské obyvatelstvo od 17-18 let až do 60 let věku. A základní vojenská služba byla jednou z forem výkonu této branné povinnosti. Vedle toho byla také služba vojáků z povolání, účast na vojenských cvičeních anebo výkon některých prací pro potřeby ozbrojených sil. Od 1. ledna 2005 je armáda České republiky plně profesionální. Co vedlo k tomu, že základní vojenská služba byla zrušena? Na počátku 90. let se zánikem Varšavské smlouvy, rozpadem Sovětského svazu, vlastně zaniklo bipolární rozdělení světa. A ve všech armádách, především evropských států, došlo k tomu, že se základní vojenská služba začala zkracovat. Ta dvouletá služba byla zkrácena na jeden rok. To se ovšem dostávalo do rozporu s tím, že armáda byla vyzbrojena moderními zbraňovými systémy, kde bylo především nutno vycvičit ty obsluhy nejenom na dovednosti opravovat techniku, používat ji v boji, ale objevil se i další problém, jak tyto dovednosti a znalosti v následujícím období udržet. Další závažnou skutečností bylo, že vojáci základní služby nemohli sloužit v zahraničí. A armáda České republiky v té době již vysílala své příslušníky do zahraničních operací a do zahraničních cvičení. Docházelo k rapidnímu úbytku počtu příslušníků armády a především vojáků základní služby. Jestliže vezmeme počty ze začátku 90. let, tak ty se u základňáků na konci tohoto desetiletí snížily na polovinu a do roku 2003 až dokonce na čtvrtinu. A tudíž z těch jednotlivých populačních ročníků bylo povoláváno stále méně a méně chlapců. A to samozřejmě vedlo k jistému pocitu diskriminace, protože v okamžiku, kdy to byl jeden z těch, kteří byli vybráni na vojnu, tak to znamenalo, že ten rok bude mít podstatně nižší příjmy, že si nebude moci zvyšovat kvalifikaci a také, že ty lukrativní pracovní místa, které se během toho roku objeví, samozřejmě budou obsazeny těmi, kteří na tu vojnu nemuseli. Jakým způsobem se řešila otázka, když někdo z náboženských nebo morálních důvodů odmítl vzít do ruky zbraň a musel na vojnu? Tak tato problematika se řešila zákonným způsobem až tedy na začátku 90. let, kdy byl přijat tzv. Zákon o civilní službě. A ten právě umožnil těmto chlapcům, aby vůbec nemuseli rukovat, aby nemuseli tedy nastoupit do armády. Ten výkon civilní služby byl stanoven tak, že měli provádět některé činnosti v nemocničních a sociálních zařízeních, při živelních pohromách a podobně. Museli tuto službu vykonávat v délce 1,5x delší, než v té době byla aktuální délka základní vojenské služby. Jak kluci vnímali základní vojenskou službu? Tak ten prožitek z té základní vojenské služby byl velice individuální a souviselo to s mnoha aspekty. Například, u kterého druhu zbraně sloužil, jaké posádce, v jakém období. A zcela jiná situace byla u specialistů, což byli třeba raketáci nebo personál na letištích, případně pohraniční stráž a tak dále. A naproti tomu tady byly obrovské posádky, kde byly tankové a motostřelecké pluky a kde přece jenom ta situace byla diametrálně odlišná, i co se týkalo šikany a tak dále. A tady skutečně někteří ty vojáci mohli zažívat šikanu, která byla na zdraví i životě ohrožující. Vzhledem ke konfliktu na Ukrajině a jeho možného rozšíření i do našich zemí, byl byste pro znovu zavedení základní vojenské služby a měla by v masovém měřítku smysl? S přechodem na profesionální armádu nezanikla tzv. Odvodní povinnost. To znamená, že při vyhlášení jakého mimořádného nebo válečného stavu má armáda možnost povolávat do armády. Na základě toho odvodního řízení by samozřejmě vybírala
některé specialisty a byli by to především lidé, jejichž kvalifikaci může co nejlépe využít. A je potřeba uvažovat i tím směrem právě na základě zkušeností z Ukrajiny, že by to mohli být ti, kteří by se věnovali třeba kybernetické bezpečnosti, a nebo by to byli operátoři dronů a podobně.